Právě se nacházíme ve vinicích firmy Veritas v katastrálním území Klobouku u Brna v trati Častkovec. Ta Častkovec je jedna z nejteplejších poloh tohoto katastru, kde vinice, které jsou vysázeny na lehčích, písčitých, výhřevných půdách, pro nás znamenají kvalitu v dozrávání odrůd. Zaměřujeme se na ekologickou produkci hroznuré vivine, se kterých vyrábíme biovína, která jsou plnější, harmoničtější, ovocnější a neobsahují žádné pesticidy. Díky rezistentním odrůdám nemusíme ve vinicích používat chemii a při následné výrobě biovín nemusíme tolik sířit. Ve výsledku dostanete v lahvi vinařství Veritas přírodní produkt a to dokládá i bohatá fauna a flora zde kolem nás.